Co je velký problém lidí v současnosti? Každodenní nedostatek energie, lidi jdou do apatie, do nudy, do lenosti, nerozhodnosti, nevím, utlačený. A víte, co je ta sranda? My si za to můžeme sami. Nikdo jiný za to nemůže. Protože si představte, měli jste někdy nějaký svůj cíl a makali jste na něm každý den? Úplně každý den. Stalo se vám to? Samozřejmě, že se vám to stalo. A měli jste díky tomu více životní energie a síly? Nebo méně životní síly a energie? Více. Například, když jste si řekli, že budete trénovat každý den, nebo dělat nějakou aktivitu ve směru vašich cílů a snů každý den, a potom jste začali pomaličku vynechávat tréninky a nedělat ty aktivity, které víte, že byste měli dělat, a pak jste to neudělali znovu, pak jste šli obden, pak jste dělali aktivity jen co 3 dny, měli jste potom méně životní síly nebo více? Samozřejmě, že méně. Kdo je za to zodpovědný, že nedělá ty aktivity, které ví, že by měl dělat? V tuhle chvíli končí veškeré výmluvy. Neexistují. Jeden z největších důvodů lidského neúspěchu, že člověk nedosáhne toho, co chce, je tenhle. Ten hlavní důvod lidského neúspěchu je, že člověk nešel dostatečně skrz a dostatečně odhodlaně a dostatečně silně přes překážky, které ho potkali. Ať už to jsou překážky v reálném životě, nebo v našich myšlenkách. To je celé. Takže nikdy nedovolte, aby vás systém, nebo společnost, nebo vaše myšlenky, nebo cokoliv přinutilo zanechat práce na svých snech. Rozhodněte se, co sami chcete, a všechny překážky berte jako hru. Tak jako když hrajete fotbal a soupeř vám chce vzít balon, to je překážka. Je to hra. Lidi by chtěli často život bez překážek a problémů, ale co je to za život? Tak to prostě není. Takže nebojte se překážek a držte se svých cílů a neposlouchejte nikoho, kdo vám říká, že to nejde. Nenechte utopit svoje sny v negativních rozhovorech s druhými lidmi, kteří už to v životě vzdali a skončili, mají přes 30 a vzdali se následování svých cílů. Proto vám pak říkají, že ten život není o tom, že budete dosahovat toho, co chcete, protože si obhajují to, že oni už to vzdali. Nejlépe se každý člověk cítí v tu chvíli, kdy maká každý den a když dělá každý den činnosti, které vedou k lepšímu životu a k lepší budoucnosti. Takže kdo je příčina nad svým životem? Držte se svých snů a pracujte na nich naplno, ne napůl. A samozřejmě někteří ti budou říkat, ať se držíš toho, co je normální, ať to nepřeháníš, budou ti říkat, hej, měl bys dělat tohle a tohle, podle systému a pak budeš mít tohle a tohle a bla, bla, bla. Budou ti říkat, že život není jenom o tom, co chceš, ale o tom, jestli budeš mít dost štěstí, abys mohl mít to, co chceš. Kdo věří na štěstí, okrádá sám sebe o to, být příčina ve svém životě a stát se velkým člověkem. Být tím, kdo si sám rozhoduje o svém osudu. Kdo si sám rozhoduje o své cestě a o své budoucnosti. Být tím, kdo se nebojí vykročit do neznáma a někdy udělat chybu. Potom změnit uvažování, změnit postoj ve prospěch zlepšení a rozvoje. A proto lidé nenávidí změny. Bojí se, když někdo dělá věci jinak, než je normální a chcou utlačit každého, kdo se zlepšuje, protože jim to připomíná, že oni ne. Takže tě budou hodnotit. Jsi moc malý, jsi moc velká, jsi moc hubený, jsi moc tlustá, neumíš rapovat, jsi směšný. Jak se tím chceš uživit? Čím se uživíš? Pomluvy, zrady, jsi pozer, jsi falešný. Prostě lidi, kteří se vzdávají svých cílů a snů, kritizují ty, kteří za nimi jdou. Budou ti říkat, hej, pojď se odreagovat, zajedem na party, zavolíme. Potřebuješ přece vypnout. Ne, ty potřebuješ zapnout, ne vypnout. Zapnout. Na vypnutí máme spánek. Potom přes den zapnout a jet na 100%. Někteří lidi budou dělat všechno pro to, abys neuspěl a stáhli tě sebou dolů. Ano, někdy to bolí. Ale ty budeš muset jít přes tu hranici bolesti. Někdy budeš mít momenty, kdy se budeš chtít vzdát a budeš přemýšlet, jestli pokračovat dál nebo ne. Budeš čelit problému a budeš přemýšlet, proč ses dostal do těch problémů a najednou budeš uvažovat, že bys to vzdal. Ale ten důvod, proč jsi dostal do problému, je, že jsi na cestě k dosažení svých cílů. A čím větším překážkám v životě čelíš, tak to znamená, že tvůj potenciál je
velký, abys ty překážky zvládl, a oni tě testujou, jestli skutečně si stojí za tím, že chceš dosáhnout toho, co chceš. Překážky jsou příležitost na to, je zdolat a posunout se v životě na další level. Překážky jsou šance stát se lepším člověkem. Protože překážky, problémy a bolest dávají člověku výzvu v sobě objevit schopnosti a stát se silnějším, lepším a větším než kdykoliv předtím. Takže kdykoliv čelíš nějaké překážce, buď stále v kontaktu se svým cílem a se svojí vizí a nikdy to nevzdávej. Nikdy v životě žádného velkého člověka nezastaví znehodnocování, řeči a pochybnosti druhých. To jediné, co člověka může zastavit, je, když on sám pak začne znehodnocovat sám sebe a pochybovat sám o svých schopnostech a sám o sobě. Je to ta nejsilnější zbraň, jakou máme. Naše mysl. Když ti mysl našeptává negativní myšlenky sám o sobě, tak jí nevěř. Používej mysl na to, jak překonat překážky, ale neposlouchej, když ti říká, že na to nemáš. Používej mysl, když chceš naplánovat, kdy budeš trénovat, když si přečteš knížku. Používej na to, když chceš něco vytvořit a vymyslet to, aby to bylo hezké a dát to celé dohromady, ale nikdy jí nevěř, když ti bude předhazovat myšlenky, že na něco nemáš. Že to nezvládneš. Že máš málo peněz, málo času, málo síly, málo přátel, málo kontaktů. Samé málo nejde. Zapomeň na to. Jsou to tvoje negativní myšlenky, které se snaží udělat z možného nemožné. Ale velký člověk ví, že on je větší než jeho mysl. Protože ty jsi duchovní bytost, která je větší než tvoje mysl. Protože když říkáme, že máme mysl, tak kdo jí má? Ty jí máš. Ty máš kontrolu nad svojí myslí. Protože jsi velký člověk. Silný člověk. A silný člověk neposlouchá nic a nikoho, ani svoji mysl, když mu říká, že na něco nemá a že to nezvládne. Běž si za svými sny. Odhodlaně a nekompromisně.